Teď. Dobrý den. Vítám ve studiu kosmetickou poradkyni Renátku Jiráskovou. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat na tento krém, jak se aplikuje. Noční krém Repair se používá každý večer a má speciální dávkování, že tady vlastně zmačkneme a vyjde nám přesně dávka na obličej. Super. Když chceme na krk i dekolt, tak to je další dávka. Přijde mi to úplně geniální, nesaháme do toho prsty a je to z naší nejluxusnější řady a pro elegantní pleť. A jak to uděláme, když chci z toho vytlačit úplně jako všechno? Nechci tam nechat ani ďobek. Ten patent je takový, protože jsme byli zvídavé a samozřejmě jsme se, když přišel na trh, tak jsme se potom dívali, ale ten patent v Americe to má patentované, je to dokonalé v tom, že vytlačí právě tato technika a krému vytlačí úplně všechno, nezůstane tam vůbec nic. Opravdu. A můžete se o tom přesvědčit, když ten krém dopotřebujete, můžete si to vyndat a můžete se podívat a opravdu se přesvědčíte. Ano, ale už zničíte. Takhle to otevřít nejde, ale vy to potom zničíte. Zničím. Aha, tak to ne. Tak to ničit nebudem, ale třeba krémy na ruce, když jsou z plastového obalu, tak já to rozstřihnu, že jo? A ani kapka na zbyt. Tomu rozumím. Takže... Ale tohle je speciální otvírání, kde vám nezůstane vůbec nic. Precizní. A má to faktor, ten noční krém? Noční krém nemá faktor, protože na noc ho nepotřebujeme. Správně. Faktor máme v denním krému, ale noční krém obsahuje retinol, který bojuje právě s tou stárnoucí pletí, s těmi vrástkami, nádherně vás vyživuje celou noc. A můžu to používat už po 40? Pokud je to potřeba, tak můžete, ale já třeba používám Mary-Kay 18 let a tento krém používám až po 50. Takže záleží i na typu pletí a na vašem genetickém potenciálu, ale to všechno se dovíte na naší hodince krásy, tam si dovoluji vás poznat. Tak to se budu moc těšit. Tak jakože nejsem direktorka. Pa, pa!